stejně hezký, že se vzdal svého řemesla tamhle u huntění a teď tam stojí celý zbytek života na střeše a čeká, až tam někdo přijde, aby po něm mohl střílet. Aha. Ono vlastně, když bychom nešli do Jarnamu teďka, když bychom úplně přeskočili, jako tenhle Jarnam, tenhle starší Jarnam, ten horší Jarnam, kdybychom úplně přeskočili, tak můžeme do téhle lokace přijít z úplně jiné strany. A když tam přijdeme úplně z jiné strany, tak jako tady je naštvaný strejda s tím obrovským kulometem. Ve skutečnosti nebude naštvaný, ale bude to náš kámoš. To může být i tak. Jo? No. OK. Ha, to jsem nevěděl. I když to takhle naštveš, jo? Jo, ono pak, když zabiješ určitýho bose, nebo on zabije tebe, stačí, když ho vidíš. Tak, pak už je na tebe hodný. OK. Tak můžete skamarádit. Takže ho stačí teďka nezabít. Aha. A když ho nezabiješ, dostaneš od něj ten odznak, jo, který ti dovolí kupat víc věcí. Aha. OK. On ti ho dá. Cool. Když mu slíbíš, že do tadyhle z zvířátka necháš být. A. Tak jako oni se respawnují, takže by ho to nemuselo za stolik trápit. Tak trápí. No, jako jo, no, je to docela cringe. Tady vždycky, nikdy nevidím přes tu mlhu, kolik jich tady je a jako oni tady není málo. Jakoby tam ta mlha byla z nějakého důvodu. Jo, no. Jako docela plní svůj účel, no. Hmm. Je dál milu, Soulcleaver. Jako ten, co jsi mě vyrobila, tenhle beře je taky cool. Jako Kejdo je strašně šikovná. OK. Jako když jsi se dokázala nemučit a nezabít, to je jako docela velká šikovnost. Jo. No, to vždycky ležíme, kouk. Stojí mě to veškerý úsilí. Včera jsme sledovali film. A najednou se na obrazovce objevila postava jménem Pan Jenks. Já jsem z toho chytl amok. Kate z toho byla tak strašně špatná. Jenže nejhorší bylo, že já jsem si regulérně nemohl pomoct. Já jsem to ani nedělal naschvál. Jo, no. Jako má to se mnou těžký. Ale z nějakého důvodu mě miluje. Docela jako rozum zůstává stát, no. To víš, no. Jako ta láska skutečně asi nezná mezi. Au! Proč nemůžu já dostat takový gulomet? Jak můžeš dostat Gatling? OK, ale proč můžu mít jenom 20 nábojů? 24? OK, Kate. Já tuhle hru hraju poprvé. OK. Tady je teta, chci ti nabídnout oheň. Vlastně můžeš mít ještě víc, ne? Protože když si vemeš jenom ty runy, tohle je strašně cool, jak oni tam zpívají, nebo co to dělají. Tam někdo zpívá? No, tohleto. Ha. To je spíš takový to bolí mě žaludek a potřebuju na záchod. No ne, tak oni tam projevují úctu, nebo co tam dělají. OK. A můžeš je vidět? No, můžeš. Kde? OK, tak běž dovnitř. Kam? Jo, ty myslíš tady! No. Jo, já jsem myslel, že někde ještě v dálce, jo, tam o tom vím, no. No, to jsou oni. Nikdy jsem se neuvědomil, že to jsou oni jako zvukově. No a nejlepší je ten okamžik, kdy je stichnou. To je strašně skvělý. A. Jako ne teď. Tam nějaký okamžik, kdy stichnou? Aha. OK. Ty ne, oni. OK. Jako jo, no. Tohle je strašný shitlord. Aha. On má tu opakovací pistoli, myslím, co střílí dvakrát. Ne, nemá. Tak sorry, že jsem lhal. On má ten blunderbuss, nebo co to má, ne? Hmm. Myslím, že má tu stejnou pistoli, co mám já. Nemá, myslím, že má ten s tím věčným rozpilem? Hmm, myslím, že ne, Kate. Okay. Asi ho má, no, asi máš pravdu. Protože on je nejhorší, že on se s tebou nechce mydlit tady dole, on chce být tam nahoře, kde na tebe dostřelí ten Gatling. Aha, já jako nemám pistoli, no. Já jako mám trošku hořící aparát, no. Tady máš, ty gaunere. OK, můžeš někoho střelit pistoli a dát mu to 10 poškození. Pistole ve hrách by legálně neměly být schopný působit méně jak, já nevím, 100 poškození na ránu. A on se ještě léčí, to je hrozný shitlord. Tak má nějakou jinou, ještě jsem myslel. Hmm. Nemá on Evelyn? Oh. Taky no. Si pro ní dojdeš. Jo, no. Tady spotřebuju všechny léčivý bazmeky. No, jako dobrá práce, kamaráde, no. Tak ho ne. Jako ne. No. Já tam chci jít, protože tam je Soulspear. Soulspear? Aha. Ten máš, ne? Soul Rifle Spear Cock. No. Ty víš, co myslím. Aha. To, že se neumím vyjádřit, OK. Já mluvím Kate, protože já se nikdy nevyjádřím správně, ona přesně ví, co myslím. To je docela cool.
On už se naučil můj jazyk, což je docela děsivý. Jde mě ten pering, viď? Mhm, co jo. Ale dřív nebo později, co to jde, okej? Okay? No, koukej! A je to tam? Takhle se hraje Bloodborne. Takhle se hraje Sekiro. Ne, takhle se hraje Bloodborne. Prostě mačkáš tu páčku a doufáš, že to bude pere a ne jenom Deathlight, nebo jak se tam jmenuje. A je to! No, jako jako Sekiro je simulátor mačkání R1, no. Aha, nebo L1. No. Docela jo. Ježíš, tady jsem jednou s tím omylem zalesem dozadu a tady mi uklovaly ty vrány. Mm-hmm. Proč na tebe Eileen není naštvaná, když vražíš ty vrány? Tak ona není úplně jako vrána, že jo? Jako jmenuje se Eileen the Crow. Jako má na sobě hadry plný těchhletěch jejich peří. Okay. Takže musela nějaký oškubat, takže asi se na to úplně nepotrpí. Já jsem dostřelil ten Gatling, on dostřelí všude. A jako ono. No jako zákony, nějaký tamhle ty trajektorie nebo tak neřeší. Tady jsou spír, ne? Aha, ne, tady je Cold Blood User, jsem věděl. Tady nějak vevnitř? Tam mám si žít jako zadem. Majo... Moje oblíbená metoda mučení je, když spolu sledujeme Twilight a objeví se na obrazovce Punchanks a ty musíš potom slyšet, jak se tam řachtám jako debil 40 minut. No, moje oblíbená forma mučení je, když sledujeme Twilight a objeví se tam Jacob. No, jo, ano. Tečka. Jo, ano. Co nevěděl, že tady to jsou otravní chlapíce? Že oni jako malinko poisonujou, víš? No, protože tím jedem to tady začalo, no to máš někde psaný u tý antirou. Jo? Mhm. Oni se to snažili vylečit pak tou krví a... Jo, takhle, takže ona tady vypukla normálně jako vtipný viktoriánský mor, který je úplně běžný. A oni ho léčili krví, jenže ta krev byla poskrněná, tak vznikly bestie. Teoreticky asi. Okej. Okay. Tak jako ono všechno v Miyazakiho hrách je teoreticky, no. Hrála si někdy můj přítel Totoro, a tam taky není nic vyslednýho. Je to soused nebo přítel? Soused. Jako on je obojí. Soused. On je obojí. Že to je neighbor. My boyfriend Totoro. Hm. Okej. Okay. Ale já ještě nemůžu slotovat ty gemstone, viď? Můžeš. Jo? Může jo? Tak počkej, co dostanou, když zabiju Witches of Hemwick? A ty runy na... Jo, ty charakterový runy. Jo, ty Karelova runy. Okej. Okay. Kdo to je Karel? Ten vymyslel ty runy. Ten má tu univerzitu. Mhm. Ale most. Je pravda, že v Karelově mostu jsou vajíčka. Jako říkalo se to, no. Je Karel most ta nejtěžší omleta na světě? Teoreticky jo. Hm. Ty máš ráda omlety, viď? Mhm. Něco se sebou dělej. Rudý měsíc visí nízko a bestie vládnou ulicím. Neponechali nám jinou možnost, než vše spálit na popel? Myslím, že ti taky chutnala ta omleta, co jsme... Jako byla dobrá, no. Takže něco se sebou dělej. Jako byla dobrá, nebyla špatná. Okej, okay, víš, co je nejlepší na Bloodborne? Hmm. Že nemá zatracený equip load. Mm-hmm. Že můžeš prostě mít, co chceš mít vybavený. Let's go. Že můžeš prostě mít, co chceš mít vybavený. Hele, tady není, nebo je tady Fashion Souls režim, kde můžeš tu půlku tý obrazovky zandát? Co není? Není, viď? No. Nevypadá to, no. OK. Tak máme trošku jinačí drip, no. Jako Barnabus docela válí. Viděl jsi, jak naskočila ta tráva? No, dej člověku 60 euro, no. Jdeš za ním? Ne. OK. No, nahoře je teda naštovaný strýda s Gatlingem. Mm-hmm. My půjdeme tady, věděl jsi o tomhle? Ano. Aaaa, jsem doufal, že ti něco ukážu. To nevadí. Tohle jsem našel asi při třetím hraní. Hmm. Ono to je takový docela zašitý, no. No, tam jsou rolachlapky. Jo, no, mají to tam moc hezký. Tam jsou to oltáře, ne, tamhle? No. Jsou všude kolem toho Bloodstarved Beast? Či tohle je Bloodstarved Beast? No, jako, je no. Je jedna z nich, jako. Tak ono Bloodstarved Beast asi není nějak unikátní, viď? Hmm. Jako jich tady víc. Tohle je, když jdeš po chodníku a kráčíš po tom obrůdníku. No, tohle nenávidím. No, jako jo, no, jako je to těžce nepříjemný.
A já myslím, že se může žít na dvakrát. Že se musí žít na dvakrát. Aha, protože tamhle je něco. No. A jsou dvě věci, pro které musíš seskočit, no. Tam se dostaneme normálně. Už jsou ticho. Aha. Protože tě jeden z nich viděl. Oh. Je to i podle toho, jo? Aha. OK. No a proč mu pak jeden z těch jako větších zavřízká? Jo, jasně. Oh. Aha. Oh. Je to dodatek, kteří nosejí naivní messengeri imitující obvazy obětí zkázy, aniž by si uvědomovali jejich význam. Cágance krve tomu dodávají obzvlášť pěkný dotek. Obyvatelé z Tumpáže, toho pářezu tam, se zdají, že mají o takovéto doplňky zájem. Proč jim nedovolit trošku radosti? Oh, a jsou jako malý děti. No, jako babes, jako ženský, víš, jako kočky, oni jsou sexy. Aha. Oni jsou sexy waifus. Docela. Jo, a tamhle ta druhá věc naproti, no. Přímo nad mým kloobrcem. Tady musím zaskočit, viď? Mm-hmm. To se mi jako nelíbí. Jako přímo mezi ně. Tak ano, tak jdem na to, gentlemani. Jako let's get ready to rumble, no. Ano. Spoiler. Sakra. Vypomeň mě, že v 37. epizodě mám vyeditovat a takovým Titan je obrovský spoiler. Víš, okej, my se o těchto věcích bavíme normálně. A já to beru, že když hrajeme Bloodborne, tak se bavíme normálně. Tak úplně jako neberu v potaz nějaký limity a tak, no. Víš co, ono je možná lepší to vidět dopředu. Aha. Ale už máme rituální bladaš. Mhm, cool. No, to je on. Ona. Ono. Ono, no. No, tady to vlastně, tady to jsou cancury ty kůže, no, co tam by se, no. Roztomily. Extrémně cool. Jako jo. Jako nechtěl bych, no. To ono se jako málo kdo si myslel. Mhm. Jako takhle, moje touha nikdy nebyla být rozpáraný a mít rozpáraný záda a být ponechaný smrti. Jak zvláštní. Viděl jsi někdy Seven s Bradem Pittem? Ano. Pochybuju. Já nevím, kdo z nás je tady kulturně obohacenější. Jako sledovali jsme spolu celou Twilight ságu, jako je to, jaký to je. Jako obohatilo mě to, no, naučilo mě to o zdravých vztazích, no. O tom, že opíří se třpětí na slunci, ale jenom v prvním filmu a pak je to úplně opomenutý, no. Tady nepřeskočím, vej to zábradli. On jako Hunter neumí takhle přelejzat kamínky a zábradli. Hunter moc neumí jako hantit. Okej, okay, chápu, máš to těžký, všichni to máme těžký. Viděl jsi třeba Kate, když jsem včera mluvil o panu Jenksovi? Oh, no. Kate by řekla, jako když jsem posral gauč, ale to se nikdy nestalo, takže. Ano? To bych neřekla. Jako nestalo, okej, okay. Jako okej, okay. Jako já se k tomu nebudu vyjadřovat. Ale řekni mi, jaký cool Yharnam lore, a ne, prosím, postranej gauč lore. Okej. Okay. Ano? No, je to Yharnam, no. Oh. OK, když si přečteš u té rituální krve, je tam něco zajímavého? Když tady u toho tak jako pospěvovali. Jako použijí ho v rituálech. No, tak jako ne. Jako ne, jako je to krev, skrz kterou se jako rodí věci, no. No, tak je to asi z toho velkého chlapíka tam. S tom z něj jako odsál, a teď se tam tomu modlili, nebo co. Cool. Jo, no. Viděla jsi, že Yharnam je pojmenovaný podle královny Yharnam? Zajímavé. Jo, no. To mě strašně líbí, jak to je nahoře úplně rozbouraný ten kostel. A jak je pod tím mostem. To je Karlův most. To je ta nejslavnější omeleta světa. A oni ti nedali žádný pebl. Jo, no. A z nich dostáváš pebla, že jo? No. OK. Protože jsou to oči. To jsou vrány. No ano. Vrány nejsou oči. Vrány klovají oči. No jako jo, ale jako ne. No tak proto z nich máš ty kamínky pebl. Který jsou v podstatě oči, a když zabiješ v ránu, tak jim to můžeš ukrást. Ne, jako ne. Jako jo. Jako ne. Okay. Jako ne, ty jako zabiješ tu ránu a vykloviš jí oči. Víš? Cool. Aha. Tak, tohle je zkrátka.
Nahoře je naštvaný strejda. OK. Hmm. Málem jsem spal z toho žebříku. Jsem si řekl, že to bude vtipný a pak jsem si uvědomil, že bych to nepřežil. A jako pár blacket echoes máš? Jako nějaký se tam najde, no. Jako nejsem úplně na dně, no. Aha, tam smí tudy? Mhm. OK. Cringe. Tam musíš obejít. Jo. Ještě to... si musíš otevřít takovou tu druhou zkratku, jestli chceš. Aha, už vzpomínám. A kde seš ty pošousta? Ale. Bude to boss na první pokus? Jako? Jako bude, no. Jako betinka není moc těžká, no. Ještě tam mám Fred, ještě. Jo, samé, no. OK. Užívá Kirkhammer. OK. Myslím. Jako to, OK, Alfred na to, že to je nějaký takhle jako učenec logaritma. Tak jako nepoužívá moc takový noblesní učenecký zbraně. Tak jako oni jsou to executioners, že jo? No, jako jo, tam je pejsek zatím. A čo myslí, že popravujou? Tak jako guillotinou, no. No, jako já myslím, že používají ty kola, který se dřív jako používali dost. A? Jak tě popraví kolem? Kate, kola slouží o to, aby vagóny jezdily. OK, jak myslíš, že dopadly ty chudáci chlapíci v Dark Souls, jak se tam točí na těch kolech? To jako na nich takhle umřeli, no. Ne. Oni byli skeletóni a řekli si, hele, já jsem skeletón, ale co je víc cool, skeleton, co se válí kolem. Aha. Oh, transformační kill, let's go. Kdo je, Jacob? Jako ne. Tak oni ty mají takovýhle, asi ty executioners používali to kolo logaritmovo. To spíš nevím, že používali. Že jako umlátili člověka kolem. No, tak ono se na těch kolech lámalo. To je jako jo, ale on jim jako mlátí. No, tak jako to je jiný způsob využití. OK, tady se skočí chlápek za mě. Hmm. Používal jsi někdy tadyhle ty beast pellety? Zkoušel jsem to párkrát. Občas se mě podařilo, ale víc se mě jako nedařilo, než se mě dařilo, no. No. Co tobě? Jo, no. Jako myslím, že jsem to použila jednou a pak jsem na něm úplně zapomněla. Víš, jak je ten beast claw? Au! Víš, jak je ten beast claw, co je jenom v kalichách dungeonek? Aha. No, tak ten má tady tu feature pořád. Hmm. Myslím ale jenom, když jsi teda v té vlčí formě, no. Jako na to, že to je tak nudná zbraň, tak má nějaký cool efekty. Točité schodiště. Točité schodiště. Já nesnažím točitý schodiště, já jsou vždycky mám v závratě. Nejhorší jsou ještě takový ty, kde vidíš skrz ně dolů. Aha. To jsem ti říkal, ne, jak s náma, no, ve školce byli na nějaký rozhledně. A byly tam takovýhle točitý schodiště, ale jako čtvercový, jako byla to prostě čtvercová budova. A neměli žádný, jo, tady jsme byli, to je zkratka. A neměli žádný zábradlí. A tak ty učitelky si řekly, že strašně cool bude, když potom točitým schodišti vezmu skupinku jako nemotorných prvňáčků, no. Jako jsem v šoku, že se tam nikdo z nás nezabil. OK, nemáme moc času, tak pojďme k Amálce. Amálce ne. No, jako jo, jako druhý Amálce. My totiž za chvilku musíme ven, já si musím jít pro práška, aby bylo normální. Protože bez nich totiž nejsem normální. A Kate, to mě nechceš vidět, když nejsem normální. Tady zakřičí chlapík, no, o tom je jumpscare. OK. Jako ne, příteli, no. A ono to působí jako, že tam má být nějaký super jako nebezpečný gauner tady, ten co ti jumpscarene, ale on to je jenom normální ten suchoid. Tak oni takhle křičí? Jako jo, no. Ale že tam to je přímo naskriptovaný, že zakřičí, když je školem. Že by tě to nemělo překvapit, že tam je on. Jako mě to nepřekvapí, no. Já totiž vnímám všechno, co se v té hře děje. Vnímám každý zbytek lóru. Aha. To jsem mohl dělat, no. Jo, tady vlastně někde dole je Alfredova značka, viď? No, tady napravo. No, tamhle. No, tady je. Tady dingluje. Gauner. A tady jsou taky všude poschovávaný, tyhle, no. Oni nejdou zaměřit, dokud nejsou agresivní. Protože se tady jenom tak jako sedí, nejsou to ani nepřátelé. Jako jsou. Jako všechno, co je živý, je nepřítel, okej? Okay? Koukej to nám tomu stromu. I když ten už asi dávno mrtvý, no. Jdeš na to? Věříš mě? Jo. To je zahraj mu na skříňku. Tak aspoň někdo mě věří, no.
Máš antidoty? Mám, ale možná by mohli přijít sem. Jako na lepší, na takový prémiový spot, no. Mhm. Nikdy nevíš, jak to dopadne? Jsem nikdy nepoužívala ten koktejl. Ne? Mhm. Tak sleduj. Mhm. Sleduju. Sleduju, jak zatočím s Betinkou. Chudák Betinka se tady jenom tak jako seděla, čekala. Okej, okay, Betinka je extrémně cringe. Je extrémně cute, podívej se, jak se tlapká. Jo, přijde ti cute, Betinka? Aha. Podívej se na ty tlapičky, jak chodí. Hmm. Teď ne. Když jde k tobě, podívej se na to. Aha. Ona je tak strašně protivná, že když jsi prostě poblíž ní, tak tě otráví. Teď ještě ne. Teď ještě ne, ale potom jako jo. Mhm. To už nějaký třetí fáze. OK, Betinko. Awww. No, on totiž pro lidi, co nevědějí, tenhle koktejl, co házím, on ji přiláká, že ona jako je lákaná na to místo a nesoustředí se tolik na mě. Oh, no, no, no. Ona takhle prostě útočí na to místo, kde je ten koktejl, no. Jde po krvi. Mhm. Tak on to je jako panžen, jako nějaká jako páchnoucí krev, no. Jo, teď už nedává jedno. Jako ten slow poisoning, který je docela šílený. Mm-hmm. A ten rapid poisoning jako je dost velký bullshit. No, ono to totiž slow poisoning je toxic a rapid poisoning je toxic 2, no. No, Scarlet Rock. Na. Jako Britney taky dopadla, no. Ona má prej strašně mizernou rodinu, co jí strašně ničí život. Mm. Protože ona jako nemá majetek, ona jako nevlastní svůj vlastní život, ona jako není prej svéprávná. Tak teď už jo, teď vyhrála ten soud. Jo? Mhm. To bylo myslím letos, nebo loni. Jako docela jí to přeju, no. No. Jako je to šílený. Jako dospělej člověk. No, jako neměla to jednoduchý, no. A nemáš kontrolu vůbec nad ničím. OK, Betinko, vole. Je to. Krása. Tohle je OK, jako to znělo sarkasticky. Ne. Jako jo. Ale jestli to bylo myšlený vážně, tak jako děkuju. OK, ještě jsem ti předtím říkala, že ti věřím. Já tě miluju. Cute. A dokonce dostanu, že jaký antidoty tady. Tohle je jeden z boss fightů, který umím, na který mám svůj taktiku, který přesně vím, jak probíhá a jak na ně. Už se to nikdy nebude opakovat, takže doufám, že lidi jsou ready. Už to bude jenom horší, už to půjde jenom z kopce. Nebude. No, tak se vlevlem a budem končit. Je tam spousta lehkých bossů ještě. Jo. Třeba takový tam vtipný srotek. OK, tak ty jsou v DLC. To se nepočítá, OK? Mhm. OK. DLCčko není součást videohry, kterou hrajeme. Jako pěkný, no. Jako nějaký levely tam jsou, no. OK, let's go. Jako se 17 na 26, to je jako 9 levelů. Aha. Ještě mám nějaký krve u sebe, když tak. Hej! Aha. OK. A zkus na to hodit nějaký ty... No, já vlastně můžu. Mhm. OK, tenhle přidá fyzicky... Ježíš, ty gemy, co potom přidají 18%, jsou šílený. 0,7. OK, obnovení zdraví. Auto heal. OK. Fyzický útok 1-4. Jo, a tenhle má jiný tvar, no. No, a to kopí potom funguje tak, že vlastně... Tam člověk ani nepotřebuje pistoli. Ono, jako bodá. Silný útok potom je silný bodnutí. Transformace, že se to transformuje v pušku a drží to oboma rukama. Tohle je slabý útok. Tohle je silný útok. A tohle je potom jako pistole, no, že to je zabudovaná brokovnice. A transformační útoky jsou strašně cool, ty jsou totiž. Bum, a při transformaci z toho vystřelí a bum, bum. Vyrobíme to? Aha. Jako jo, no, jako funkčně, jako s tím zastřelíme, kdo se hlásí. Ty? Jako ne, Kate, OK. OK. Dej tam tím ty obvazy. Aha. Nic nového? OK. Ale jako pro úplnost, no. Furt nemůžem do DLCčka. Mm-mm. Oh, chlapíci. Aha.
Roztomilý. Ako roztomilý, no. Nejlepší jsou ty kloboučky. Aha. Nebo ty urny. A ono se vlastně změní i tady, ne? Ne? Ne. Jenom na zprávách? U těch klasických těch, myslím, by měly, ne? U lamp. U lamp určitě, ne? Ono nemůžeš napsat zprávu tady. OK, tak jo. Cool. Barabus. Dvě bouchačky. Jako chlapík. A jako jo, no, jako koukej na něj. Koukej jako na něj. Zlíží na nás hůry páče lepší než my. Jako myslím, že aha. Chceš se rozejít, Kate? Cool. Zdravíčko, Sobranko, vítejte zpátky. Kate se se mnou nechce rozejít, což je docela based. A kde jsme skončili? My jsme museli, protože já jsem musel kecou kačce, viď? Mhm. Vítej zpátky. No. No, jsem tady ráda. Cool. My jsme porazili tetku Besty, co neměla krev a házeli jsme po ní koktejly. Tak, tak. Teď bychom mohli trošku pořešit ty sidequesty, tak běž sem. Běž do toho... Ano, povídej. To je First Loom Sikrum. Jo. Můžeme to obejít tam odsaď. A teď už to teda bude falešná, Josefka. Měla by být. OK. Poznáme. Okay. Potřebujeme monokulár, ať můžeme koukat Germanovi. Asi ještě ne. Ať můžeme koukat. Asi ještě ne. Ať můžeme koukat Germanovi na pihy. OK, tak se zapomněl. Tak asi mám. OK. Jo, počkej, on je tam, jak je ten velký chlapec s tou koulí, jak no, jsou ty dveře. Aha. OK, tak to budu mít. No, nebo se tam zapomněl. No. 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 Samozřejmě, že mám. Ty děláš, jako kdybych já nikdy něco zapomněl. Tak teoreticky. No jako ono často v praxi, ale jako tentokrát teoreticky. No, zpátky. Já vím, kde je Josefka. Jako nevypadá to tak. No a tyhle dveře jsou teď zamčený, ale tam ta místnost je, kde začínáš hru. Jo. Oh, well. No, to už je to druhá. A má jiný hlas? Jako má, no. No. Kant. OK, ono na ní nejde nalídnout tak jako na tu první. Mm-hmm. Ona je posunutá o 5 cm vedle. No. Jako už tohle ta její nabídka, že je možná vyléčí. Jo, protože to je její hippokratický oath. No, a že ti za to něco dá, když tam někoho pošleš. Co ona ti dá? Ona ti dá pokaží její blood vial, ne? Asi. No, kterou se můžeš níst jenom jednu. No. Tempted? Což pokušení. Jako už tohle to docela napovídá, že jako její úmysly nejsou úplně nejlepší asi. Jako je pravda, že má úplně jinou voice actorku. Počkej, takže ten blnza, kterýho tam najdeš, je pravá Josefka? Ano. Ano. Jo, no. Spoilery. OK, jak, proč jsem se na tom tu Josefku dokázal podívat a na tuhle ne? No, abys to nepoznal. Že jo? Protože sice má jiný hlas, ale na to se třeba každý úplně nezaměří, že jo? Jako vidíš její oko. Mně přijde, že ona má takový fialový vlasy tahle. No taky hnědý, tam mě přišlo, že byla jako blondská. Byla no. Že jo? Hlavně tohle má i úplně jiný tón hlasu. Tady si někdo pořádně fartnul na tu podlahu. Mm-hmm. Skočíme za Gilbertem. To je chlapec v okně? Mm-hmm. Ha, ten se neobnovuje. Ne. OK. Pak můžeme do kostela poslat tu paní starou. A za malým dětskem zajdem. Jo. A pak můžeme pokračovat dál. OK. Ten jeden z bossů, který je nahoře v Cathedral Ward, je ten, po kterým se změní denní doba, ne? Mhm. Jo, OK. Takže to bychom mohli ještě předtím jako tohle to pořešit. Potom je jeden hlavní boss a to je poslední změna dne, ne? Nebo ještě potom? Ono je jako víc. OK. Ono se to změní víckrát. No, vlastně tam jak je ten, vidíš, nad tím mostem, aha. No tak tam jsme byli, tam jsme se bírali ten monokul, tam je ten monokulár, no. Tak, tak. Tak, tohle je Gilbert, viď? Mhm. Pozdravíme ho. No, on je teďka nemocnej, no, on má covid, no. No, jako docela jo. No, on je docela cool. Chudák.
Pořád něco dává. Ty ho slyšíš? Jo, aha, proto, okay, protože my máme jiný sluchátka, takže ty ho neslyšíš, když on je na, ty, na mý straně a on slyší. OK, protože my tady sedíme před tím mikrofonem, ale máme jenom jednu sluchátka, tak ona má v uchu levý a já mám v uchu pravý, no. A ty ho neslyšíš? Takhle ho neslyším. No. Ty ho slyšíš? No. OK. Docela dobře. Teď ho slyšíš? Mhm. OK. Já ho slyším pořád? OK, to máš dobrý, jako já jsem mu předtím neslyšel vůbec, no. To mě zajímalo, kudy ti to podává, ty věci. Jo, no. Tak jako možná mezi tím mřížima, no. Má zavřený okno, ani tam zatím není vidět. Jako ne, ale tak jako postoj v téhle hře nemluví pusou, protože mi za tím už 60 euro nestačilo. Kolik by si mu dal za Bloodborne 2? Jako upřímně tak 250? A, korun. Jako takhle, OK. Jako za Half-Life Alyx jsem dal 30 tisíc. He? No protože headset plus grafická karta. Okay. No, plus hra. Mm. Bloodborne 2 by bylo míň, ale jako dostali bychom se aspoň na těch 10 tisíc. Jako dost, možná bys musel pořizovat PlayStation 5. No, bych se nakvartíroval k tebe na nějakou dobu. Tak jo. OK, to by byl Gilberto. Hm. No, běž normálně tudy dál. Tady? Jo, počkej. Jo, protože tam je střelená tetka, která nás nenávidí. No, tak běž nahoru teď konečně. OK, já potřebuji, abys mi ukázala party gigačedy. Já nevím, jestli tam ještě budou, ale víš? A tudy se tam nedostaneš. Jako to je pravda, no. Sem? Mhm. Haha, pitomče. Tady by to mělo být někde, ne? Ty psy, asi. Aha, tady napravo, myslím. Mhm. Oni nevyběhnou, že ne? Některý jo. OK. Myslím. No. No. Jo, no, musíme splnit kvejtinu kvótu, jsem ty slovíčka to trošku zkombinoval. No, kvarilovou kvótu. Jo, no. A je to? A jeden je tady nalebo. Aha. Ale můžeš odsaď vidět ten spot, ve kterým byla Eileen. Když jsme s ním mluvili poprvé. Tamhle, že jo? Asi. Není tam není tam něco? No. OK, zastavíme se tam, ono to je kousíček. Vidíš, že tady ten pes už tu není. Aha. No, Dark Souls 2 moment, no. Když něco zabiješ pětkrát, ono to přestane jako to. Cool. Počkej, ona půjde tam, kam jí řekneš. Aha, okay. Jenom ten jeden chlápek, ne? Jako logická volba, OK. Jako taková očividná hlupáková volba je Josefčina klinika, ano. Že jo? Protože je to klinika a oni tam pomůžou, když to tady to je divný chlapík, co je někde v kostele. Ve skutečnosti divný chlapík je ta správná volba. Protože jako kdybychom ji poslali do jezučiny kliniky, tak už ji nikdy neuvidíme. Jako uvidíme. Jako uvidíme, no. Ale okej. Ale úplně v dobrým stavu. Jo, no. Ona je taková tsundere. Ty červený lucerny jsou tak cool designový element. Aha. No, no, vidíš to. Oj, oj, brav, I'm with you, go on then. Oj, oj, I have to eat my tea and crumpets, oj, oj. Je tady ještě nějaké NPCčko? Jo, holčička. Aha. Ha. OK. No, Hunter must hunt, no. Jako má víc cool klobouk, ale můj klobouk taky není špatný. Cool. Docela jim to sluší. Jako jo, no. Cool, náhledovka zajištěna. Aha. Počkej, k holčíce se dostaneme někudy tudy, viď? Tak jako můžeš dolem okolo prasátka. Jo, a k prasátku se dostanu přesně tudy. A to bude všechno tady, viď? Jo, asi. OK. Normálně dolů. Pojď. OK. No a ti ukážu, jak jsem vždycky šel na prasátko, jo? To budeš zírat normálně. To bude mega taktika. Normálně to se tady posereš, jako já jsem posral ten gauč. Jako ne, Tome. Jako co? Jako neposral jsem gauč, nebo že se neposereš? Protože jako gauč jsem neposral. Koukej, uděláš tady to. No, no. A ono prasátko si tě jako všimne, jo? No, no, jak se dá hezky v kvíličku. Ty asi nemáš dost insightu, co? Na co?
Aby si ho zvýšil a viděl si, jestli mu narostou ty oči pak. Jako ne, teď no. A uděláš tady to? No a pak se za ním dostaneš a vyfistuješ mu zadnice, no. Ok, to je docela komplikovaný. Jako není. Jako je. Jako není, jako doslova počkáš a pak ho obejdeš, co je na tom komplikovanýho? Chceš čekat. Počkej, není to ten špatný žebřík? Ne, to je dobrý. Není. To je ten, ze kterého jsem spadnul. Ona mě tady gaslightuje, ok. Ok, tak sorry. Tak teoreticky... Jako asi bychom se tam nějak dostali, no. Tak jsem rád, že jsem navštívil prasátko. Jako asi úplně nedostali, no. To je taky není on. Ha? No, protože vylezeš na druhým straně. Tam ten vzadu je on. No. Sakra. Tak nech prasátko se uklidnit. Jo, no, aaa. Kdyby začal špát po tom žebříku. Jo. Tak to zkus proběhnout. No, tak okej, okay, on už si zalizá do nory. No, to je jako ta hnědá myška, kterou jsem viděl včera. Jako ještě, že jsem neviděl tohle prasátko, to je docela problémy. Jako to bys myslím viděl i ty, protože já jsem močil jenom kousek od tebe. No, chudák myška. No, jako myška definitivně viděl můj blembis, no. To stejně velké jako ta myška. Blup. Se mně líbí, jak ty žebříky jsou taky takový ornamentní. Vidíš, oni mají, vidíš? Aha, jsi s tím docela vyhrál. No, jako jo, no, jako někam těch 60 tady. Někam těch 60 euro jí muselo, no. No, jak dlouho by jim to asi trvalo v té době? Postavit něco takovýhle. A tak mi já taky můžu vymodelovat tak 5 minut. Co to dole, co to dole? No, tak oni na to asi měli ty různý formy, ty různý lidi, ne? Okej. Okay. No, tamhle, to je on. OK, tak jsem to vzal mnohem komplikovanější cestou, vzhledem k tomu, že tam je otevřená zkrátka. A tak. OK. Do kotníku. No a vlastně jí dáme tu brož, co jsme našli v té aréně, po tátovi Gascoignovi, který je doslova její táta, a ta brož tam byla po její mrtvý mámě. Ano. Hello, Mr. Ante. No, jako našli jsme ho. No, jako jo, no, jako tady to máš, no, holčička. Oh. Jedna věc, co nechápu, je, že ona hledala mamku, ale teďka jsme jí jako mumie. A asi jí to došlo, no, co se stalo s maminkou. Tam mezi tím hrála The Quarry. Šit, děcko. Počkej. Oj, mamka mě nekoupí víc výbaků ve Fortniteu. Zpátky tou bránu. Oj. Tohle? Oj. Ano. Keď se na mě dívá, jak na debila. A tamhle nahoře by měla být pár ty lidi. Běž dolů. Obejdi tu kašnu. Jo, ale neseskakovat dolů. Ano. OK. Tady jsou, no. Já chci, že se chci přidat. To jsou takový sráči. Oj, let me in. Oj, I'm English. Oh. Oj, dáme si čaj a lívanče, oj, budeme si povědět. Tak ty máš přesně tady, ty bohatý lidi jsou zavřený tam hezky v klídečku. Jarnam gzit. Oj, vás palím na popel. A když se koukneš na všechny ty chudáky, co tady chodí na proměněný, tak to jako nevypadá, že jsou z nějaký vyšší třídy. Jo no, protože jako ty chudáci by jako ani neměli domy, do kterých se můžou schovat. No. To je dost zmrvený. Tady máš zlatý kočáry všude. No. Pozlacený kašny, nebo co to? Jako jo, no. Musíme znovu načíst lokaci, aby se holčička updatela. Já myslím, že se ještě neupdatene hned, nebo jo? Tak to zkusíme po hlavním bossovi dalším. Já nevím, jestli ten quest pokročí hned. Okej. Okay. Ale definitivně musíme přijít nějakým bodem.